přidělám tu tématici, vlastně nevěděla, co si potom to slovo modlitba představit. Ale nakonec jsem zjistila, že to slovo má více významu, jako například základní stavní prvě. A tak jsem dělala to větu nějakým způsobem zakomponovat do své práce. A základním stavním prvkem, tedy modlitba práce, se staly performa na plechy, s kterýma už jsem vlastně pracovala již dříve od své předchozí kolegyní práce. Zjistila jsem, že možností těchto plechů je celá řada, že se vyrábí ve velké škále. A nakonec jsem si vybrala ovlány přesazené dělované. Další mojí inspirací byla hlavně historie designu svítidel. Zjistila jsem, že performované plech na zastoupení i v 60. letech, konkrétně u stolní lampy od Josefa Burky, kde vlastně hlacové stíny to bylo částečně složeno performovaným plechem. Pak jsem zjistila, že i Josef Hoffmann, český a rakouský designer a architekt, tvořil věci z performovaných plechů. A zjistila jsem také, že kolekci svítidel se shodným názvem Neprema, zadané Prema, vytvořil odborník osvětlování, designer a inženýr Miloslav Proto. A vlastně ty rozsvítidla se vyznačovaly takovou jednoduchostí, vycházela z jednoduchých tvarů a byla prodána nějak v 30. letech minulého století. No a byla hodnocena pro svoji jednoduchost a funkčnost. Tyto informace mi velice pomohly při mém navrhování a proto jsem nesvítila vlastně vyznačují takovou tu jednoduchostí, vycházejí z vláce a obálu. A vlastně zdroj světla těchto svítidel tvoří velká požadavka. Technologický postup výroby byl takový, že když jsem si na základě těch návrhů vybrala formy na naši děti a pro stíny dvouhlavného tvaru jsem si nechala zotvorit formě podle vyrobeného papírového modelu. No a po vyfouknutí těchto tvarů a následně vykázání jsem výroky pilotně opracovala, takže vlastně díkudla mi pan mistr opukl a ty ovlána se vypadly kopně tím, že se to vstřezalo na diamantové pila. No a pak jsem jednoduše prosila a osamovala. Jinak chtěla jsem, aby ty moje svítidla byly něčím originální a byly takové neartické. Myslela jsem, že jsme normální a na grafickou stránku, chtěla jsem, aby nebyly moc svítidla, aby se dobře udržovaly. A na závěr bych chtěla poděkovat hlavně vedoucím mé tance, panu Andřeji Šnadlovi, za velkou pomoc a podporu při realizaci. Pak panu Františku Kačovi za hodnost konzultace. Kolegy patří také firmě Performance, která mi dala dělované plechy. A taky za zaměstnancům firmy Ipsos Fume, kteří se podíleli na zotování těchto kovových konstrukcí a tady formy. Tady se potom měla na okně řada vzorků, to se týká opravdu těch firmy, tak to jinak už udělá. Takže bylo, když tam odpovědělá, že si vlečíte ten díl, tak to vlastně
plavky odřeknout.